Věcem se staví nekompromisně, ale i nepromiskuitně. Míněno tak, že svůj názor příliš nemění. Je to potemnělý a melancholický recesista se sklonem ke stvárňování existenciálních výjevů a nechutí ke konzumu. Hned vás vyhmátne a zařadí patrně. Neplýtvá slovy, za to kreslí pořád. Ukazuje nám svět, který ho, potažmo nás, obklopuje bez cukrového kýče, vůně šamponů a ohlazené krásy vycházkových bulvárů a nikoho a nic, včetně sebe, neušetří. Rozloží vás na prvočástice a ty zpětně poskládá do funkčních novotvarů. Jeho obrázky a jejich trefné názvy na nás působí svou vynalézavostí, ale především svým druhem poměrně morbidní imaginace. Dost možná spojené s tím, jak zrovna v daném období a co zrovna v daném období a okamžiku prožívá. Z jakého koutku jeho kreseb jako by na nás vykukoval zmar, ztráta iluzí, nespokojenost nebo přímo různé druhy smrti. Jakoby ze sebe pozbíranou negativní zkušenost vyvrhoval formou svých kreseb. Jeho tvorba ale není vylhaná, naopak svědčí o prožitku všeho, co na svých papírech zachycuje. A to vše je důvod, proč jsem se vybrala jako dalšího autora výstavy ve vnitřním altánu. Kreslí většinou kombinovanou technikou, používá tušku, pero, tu a tam tuš, pastelky a do některých kreseb zasahuje technikou akvarelu. Výstava je přehlídkou prací za posledních 5 let a jeho výstava je pohledem zevnitř ven, pohledem insidera. Insider je kombinace outsidera a introverta, takže já jsem jako introvert a ještě outsider, protože je to vlastně moje první výstava. A to zas ne, to by bylo moc skromné. Nebo takhle jako první výstava, kam přišli nějaký lidi, že já jsem měl výstavu, tak jenom přišli. Vidíš, to sebe, že tam měl vernisáž loni a přišli akorát 2 lidi a to ještě omylem, jako jestli jak tam. Tady je daleko víc než ty 2. Dobrá zpráva. A udělal si pokrok, já tě znám taky 5 let, zhruba tenkrát jsme se pokrok v Mánesu. A jako seš daleko dál, pak toho přeju, pohoda. No. Vyvíjím se, dobře. No to je určitě. Tak všichni mohou přejem teda. Jo, děkuji. No přejeme určitě, mistře. A teď bych chtěla teda požádat, tak já, aby nám něco dělal. Já tam nedám dvě písničky a pak třeba ještě nedám něco, až se budete bavit, ale teďka teda... Něco hrozně smutného. No takhle, jedna je taková smutná, druhá je ještě smutnější. Nějaký blues? Ne, takhle, blues to přímo, ale bylo to bude takový, jakoby... Já ty písničky hraju často na vernisážích, na to zahájení, takže některý lidé už je budou znát. Ale vy budete znát třeba tu jednu minimálně taky. Ta smutní je velmi slavná píseň Boba Dylana.
rok střílet nebudou. Z nebe se snáší černý mrak. Klepu na bránu nebeskou. Děkuji, že jste to vyřešili.